Ahoj, tak zadní část auta už máme skoro hotovou. Celý nárazník se přelakovával. I ta lišta černá, co je skoro uprostřed. A lakovalo se vlastně i část plechu, co je kolem SPZ-ky. Tady nad blatníkem tak tam bylo rezavý místo. Vidíte, že je to tam, bude to tam na světle znát. Ale rozhodně to teď vypadá takhle líp, než když tam vykukovala ta res. A z druhé strany úplně to stejný, tam byl ještě větší problém a taky se to spravilo. Taky to bude vidět, ale teď je to o 100% lepší než předtím. Vidíte, že teď holka zezadu vypadá jak za mlada. Jak to bude dokončený, sedíme SPZ-ku, vykoupeme, ať je čistá. Jak je ve stodole, tak se tady hod prostě trošku zapráší, takže se tomu nevyhneme, když tady díl stojí. Ale jak se vykoupe, vysaje, nasadí SPZ a může vesele dál jezdit.